Téma písničky jazzíku. Bude to jazzík, no ale se to bude tak nějako se snažit podobat na nějaký jako taký jazz. Napadne vás nějaká téma konkrétna, která, o které byste chceli počuť písničku? Porodná prasa. Ako? Porodná prasa. Svadba. Porodná prasa. Keď já jsem krásil, řekli to. Jsi nahulenej, vy. Ale to je náhodou celkem zaujímavá, taková futuristická. Zved, to zved, jak chceš zvednout, to, tam byla svatba, tam někdo křičel. Svatba? Jaká svatba? Porodná prasa! Ale to je porodná prasa, ne, to by nemalo být, to by malo, keď, tak by to mala být nějaká, zase konkrétna věc. Ale konkrétna téma, hej? Stalo se něco tady ve Slaní, něco zajímavého? Genia neumí couvat! Ale vole, ty jsi tam nějak zase dneska. Tak Genia neumí couvat, to je celkem milé. Či? Čo, písnička jako o tom? Dřív jsi hotovej, Genia neumí couvat, ty přijde jako dobrý téma. Jo. Ne, vole, protože on poslouchá tamhle toho v pátý řadě, vole, žárovka, já nevím couvat. Ty máš příbuzný, alebo fotra, vole, nebo co? Genia neumí couvat, neví, tak to neumí couvat. To je do prdele, jedu do neumícovat a to přeci není téma, ne? Tak dej tři slova nějaký. Ano, tak dajte tři slova, tak couvat? Necouvat, ne! Tak děda? Dobré. Ako? Svatba? Porod! Popředu? Cikánská? Svatba, cigánka a? Decik. Svatba, slaný. Cigánka. Svatba slaný cikánka. No? Ježiši Kriste. Svatba slaný cikánka. No, vlastně herci nemají teda žádnou přípravu, jdu hned, zpívám vlastně písničku, uvidíme, co z toho vznikne, hej. Deja